Pokud se cítíte po každém jídle unavení a ještě více vyčerpání, než když jste k tomu jídlu zasedli, pokud vás po každém jídle, ať už to je oběd nebo večeře, honí takzvaně mlsna a potřebujete si dát nějakou sladkou tečku, nějaký sladký dezert, abyste cítili skutečný příliv energie, tak jako Tatranky na horách, jistě mi rozumíte, tak je tady něco špatně. Každé jídlo, které sníme, by nás mělo vyživit, zasytit a hlavně by nám mělo dodat energii. Neměli bychom po každém jídle větším, které si dáme, usínat na stole v kanceláři, jestli mi rozumíte. Důvod, proč se takto cítíme, je to, že každé jídlo, které uvaříme, upečeme, usmažíme a podrobíme ho teplotě vyšší než 42 stupňů Celsia, tak v tom jídle zabijíme vitamíny, minerály, antioxidanty, veškerou výživu, bílkoviny, tuky, sacharidy, všechno se to nějakým způsobem prostě zlikviduje a ta strava, kterou my konečně potom sníme, není bohatá na tu energii životní, kterou potřebujeme získat. Před mnoha lety tady zavládl trend raw food, syrové rostlinné stravy, a je to trend, na kterém jsem se taky svezla a dodneška jej každopádně vždy a pořád a v jakékoliv příležitosti do toho svého jídelníčku zařazujeme. A proto vám chci povědět, že pokud nemáte možnost jíst 100% syrově, raw food, syrovou rostlinnou stravu, která je bohatá na vitamíny, minerály, antioxidanty, na veškerou výživu, které vaše tělo potřebuje. Pokud máte omezené zdroje, nemáte po ruce každý den mango, pomeranče, melouny, papriky, mandarinky, okurky, ořechy, semena a všechno, co do raw food spadá, tak je tady jedna varianta, která vám může pomoci. Proto, abyste se cítili energeticky svěží a energeticky opravdu nabušeně, tak je dobré ke každému jídlu, které máte pravidelně ve svých jídelnících, dodávat velkou dávku chlorofilu, velkou dávku zelených rostlin, zeleného barviva, které sebou nese veškeré vitaminy, minerály, antioxidanty, enzymy, bílkoviny a všechno, co vaše tělo potřebuje. Pokud si dáte ke své klasické večeři, ke svému klasickému obědu pořádnou dávku chlorofilu, ale chlorofilu tak tmavého, jako je smaragdově modrá barva, a to znamená, že do sebe dostanete i obrovské množství vitaminů, minerálu, antioxidantů, enzymů, bílkovin a všeho, co vaše tělo potřebuje, tak i při tom klasickém stravovacím režimu, který teďka vedete, nebudete mít chutě na sladké, nebudete mít chutě se docpat po obědě něčím, co by vám dodalo energii, a zároveň vaše tělo bude plně vyživené a zároveň dodáte tělu obrovskou dávku enzymů. A co jsou enzymy? Enzymy jsou takový dělničci, pomocničci, které prostě v tom těle musíte mít. Máme je tam ve velkém množství, když se narodíme, ale když stárneme, tak nám jich tak trošku ubývá. Dodáváme je do těla ve formě syrové rostlinné stravy. Enzymy si můžete představit jako takové dělníky, když byste si chtěli postavit dům na zelené louce, navezli tam veškerý stavební materiál, ale nebyl by už tam tesař, obkladač, betonář, nebyl by tam pokrývač, nebyl by tam zedník, tak by se s tím domem nic nestalo. Nepostavili byste vůbec nic. A i naše tělo, kterému dodáváme určitý stavební materiál formou jídla, potřebuje mít v sobě enzymy, které ten materiál vezmou, zpracují a zabudují. Takže to jsou enzymy. A ty enzymy je nutné, já bych řekla až klíčové, dodávat každý den v té nejvyšší kvalitě do vašeho jídla. Protože oni nejenom, že všechno zabudují, zpracují, ale oni i vaše tělo vyčistí. Pobavme se v rychlosti jenom o jednom jediném enzymu, jmenuje se superoxid dismutáza. Já o něm často vykládám na našich vysíláních živých, na našich webinářích. Superoxid dismutáza je enzym, který dokáže z našich buněk, a máme jich tam přes 70 bilionů, dokáže z našich buněk čistit superoxidy, což jsou vysoce toxické látky a je potřeba se jich zbavit. Jestli vás to zajímá víc, tak pojďte na můj web www.evabenek.com a přidejte se do naší online akademie Green Assistant a tam se dozvíte vše, co je potřeba. Mějte se krásně a pokud vás zajímá, jaké zdroje chlorofilu máte konzumovat, tak mi napište do komentářů nebo na e-mail a já vám všechno řeknu. Protože opravdu nemá smysl dávat pozornost klasickým zdrojům chlorofilu někde z e-shopu, někde z drogerií a tak dále a tak dále. Tím si ještě spíše ublížíte. Mějte se pěkně.